Hello，Hello，Hello。Paráda. Som rád. Konečne, ty vole, to rozsekám, hej. Paráda. Som rád. Miluju hraní počítačových her. Jdem hrát kampaň, jasně. Je rachot venku, ty kokos. There's a lot of overworld to explore, but first you should Jo, see to those pomáš, ty outposts. vole, kokote. Váhne. Chytrej dík. Jestli mi to nepomrdá nic. To je grafika, hej, úplně boží. Jdeme smažit takový do počítačový hry teda. Víme si zase ten zvuk do sluchátek jako počítačový hráči správný. A se toho víc bojíme. Kdyby nás přestavilo bavit, máme další 1000 her. Mapa. Kam máme jít? Posádka Pigonu. Co máme za to, za úkoly? Půjdeme jim na procesy. To je boží Minecraft. Takhle se těží. Nás natěží, no dej do prdele. Chceš kámen? Není problém. Chceš víc kamene? Není problém. Jo. To se vždycky hodí. Ten Minecraft svět je tak krásný. Antonia stream, zdravíčko, dobrý den, hello.
Jo, to je stromu, to je dřeva, hej. Don't forget about those outposts. Není kámen žádnej, ne? Ale těžíme hoši, jako, nesereme se s tím. Ale jedu koníčku. To je hřebeček. Ale textury jako jsou pecká, ale je přesně vidět, to je shit. Ale do dálky je vidět hezky. Kostičky, hm. Co bychom chtěli. Au. Au. Musím něco vytěžit. Se líbí, jak každý přijde, jestli tu někdo chodí, ani nepozdraví. Au, píchá. Savana suchá, parádička. Co to tady jde za mašiny? Vlci, hej! Nebo psi, nebo co to je? Nech to tu zvěří, vole. Jste přesilový, košťata. Yeah.
Čau, Liuku. Zdravíčko, pane zechcaný. Já vím, že jsi měl zechcaný ráno, jakože bylo posraný, chápu to. To je novej, včera vyšel. Nějaký Legends. Zachraňuješ vesničky takhle po mapě, víš co? Je to i online v koopu. Nebo co, ne koop, 5 proti 5 snad. No, na Nuteláka jsem to měl včera málem. Tady bych zatlačil víc, ty vole, tak mám obě blátíčko, hej. Já nevím, já to mám v Game Passe, takže já to neřeším, víš co, kolik to stojí. Já to mám za 340 korun. Já taky nevím, o čem to je. Jdu do třetí, jdu tady zachránit, jdu se tady podívat na prasátka. Tady jsem zachránil jednu vesnici. Tady druhou, to byla úplně to samé dělat jako tady. A jako tady. Takže jestli to budou další vesnice, tady ta bude taková jako ta první, tamhle to jako první a tak, tak tu hru memu a odinstaluju. Protože to je něco, bude, to bude něco jako Minecraft Dungeons. Jakože Minecraft Dungeons je, jak se to jmenuje? Diablo pro chudý. Já nevím, za kolik to je ta hra. Ale mám za to, že nějakých 1500. Ty vole, ty jsi chytrej, ty vole, Liuku, hej. Přestaň s takovýma slovama do prdele. Repetitivní sračka, ty kokos. Na chytrost. Ty vole, nevím, jestli můj kanál je zrovna založený na chytrosti. Čekej, zabublám si. Žádný CBD. Normálně legální kotlík. Tady se nehraje na CBD, tady ten Twitch kanál ještě neměl žádný ban, ty vole. A upíchá mě to. Je v klidu úplně. A když jsem tady minulej týden hulil HHC, tak jsem si zjistil úplně naprosto v klidu. Já zastej to. Ale má to hezkou grafiku ta hra, tak když se podíváš, tak to je úplně nádherný. Jestli to máš na Twitchi daný na maximum, na to, co to jde, tak je to úplně krásný. Na to, že to je konzole, ty kokos. Krá škoda, že Xbox mi prostě neto nepovolí ven. Na Twitch přímo 60 fps. Jako jo, hezká hra to je, ale jestli... uvidíš. Never spreaders. The pollution they create makes the air breathable for the piglins. To je dobrý, že to je česky, to je dobrý. Jaký chceme kamení kolem? Jo, to můžu postavit. To se asi i expíš, jakoby, no. Není problém.
lepší. Paráda. Mě to do těch kukátek tak strašně rve, že kdyby na mě někdo zabafnul, ty vole, tak se asi poseru. Ty vole, oni to zbourali, paráda. Musím do akce asi. Oni jsou nějaký slabí. Už je tady hasbula, hej. Jaj, hej, to jsou... A jo, vlastně, oni tu to musíme zbourat. To je jejich vesnice. No, to jsou jejich vesnice. Hezky, už jsem v obraze, ty vole. Nebo jak to mám chápat? To je halda hra, to jsem úplně v hajzlu, strašně moc. Já jsem 100% horší než Czech Cloud. Tak pojďte, moje prasátka. A pojďte do útoku! Tady mám zničit. Toto. Wow. To se asi už nic rozbít nedá, pojďte prasátka. Budeme to přiblížit, nebo já na to vůbec nevidím. Jo, to už hoří. Tak musíme sem. No, IRL Deutsch nebude asi ani. Nebo my jezdíme domů každý den. A z práce to nelze. To bych musel změnit práci, což jako se taky to koná. No, sámo. No, už tě slyším, no. Jo, vyplatí právě, že jo. Tak jestli jinak to máš nějakých 300 plus, počkej. 5 euro ti oni doplácej. A 200 bys musel, 5 euro oni dávají jakože to, něco jako diety. A my bysme dopláceli nějakých 200 euro, to máš 300 euro každej za ubytování, za ubytovnu. A to byla místnost, něco jako mám pokoj malá, víš co. Takže úplně na prd. Ano, sámo. Spinka, taky nech spinkat, ano. Nebo přijdu taky tebe zbudit, když budeš spát.
No, měsíčně každý, já a máma, víš co? To máš 600 Eček jen tak. Já jsem to slyšel sám. I hate to admire their engineering, but those Blazewood towers are pretty dangerous. Euro. And their range is impressive. The LAs will help you get up there with a ramp. All you have to do is play the right melody. Euro máš 14 000 ve dvou, víš co? To je 14 a my projezdíme tak 7. Protože to máš v průměru nějakých 70, to ne. Jezdíme ty vole, ne v průměru, ale máš to 70 kiláků, víš co? 75. A hlavně to máš do kopce. Takže to je jasný, že to užere. Máma má vejfuk ještě, takže to žere o něco víc. A když bude vejfuk tak dobrý, ty vole, tak to asi to nebudeš kázovat. A vyplatí se to domů. I kdybych měl mámě ty vole 200 euro dát nebo 150 euro dát na napu, víš, tak mi to furt vyplatí. Když se člověk moc nenaspí. Když jsou raní, to... nebo člověk stává v půl třetí. Ale až koupím telefon, tak budu streamovat pravidelně každý den. Noční cesty domů, cesty do práce, cesty z práce, tak budou denní streamy, normálně klasicky z auta, víš co? Tak budou normálně každý den, jenže můj iPhone to prostě nezvládá, že jo? Tak já mám v plánu, víš co, ze začátku si pořídit telefon, protože já telefon potřebuju, jiný, víš jo. No, na stream se našetříte, jasný, telefon na stream potřebuju. Tak to mám vyhlídnutou S22, víš co. A když jsem se díval na net S22 nebo S23, tak ve foťákách je to naprosto úplně stejný telefon. Akorát, že S23 je novější. A jede na Snapdragonu. Ale já tomu Exynosovi věřím, ty vole, měl jsem ho v S20 a v S8, ty vole, měl jsem ho v S8 Note a já jsem s tím byl spokojený, že tyhle říká, vole, že se vzeje a tady to doprdele tady s tím. Měl jsem A40, ty vole, ta taky ostreamovala, ty vole, bomby. Taky na Exynosu, ty vole, já všechno prhádu, víš co. On, který streamal na Xerko, ty vole. Vědě jsem to taky, že je ty vole. No. Takže S22 na stream je úplně perfektní, si myslím. Protože i sám týpek, co sleduju Devyho, tak ten si má v plánu koupit S23 na stream. A já kdybych věděl, že akce od Vodafonu na S23 potrvá i do května, do 20. nebo kolem půlky května, a bude ta akce trvat, že mi dají slevu 8 na S23 a já položím 10-12 a zbytek budu splácet, tak by to bylo úplně nejvíc parádní, tak bych si pořídil nejnovější S23. A to by bylo na streamy na IRL úplně paráda. To na IRL, na tom bych telefonu bych mohl dělat všechno už. Streamovat gambu normálně, což mám stejně v plánu, už co? A tady jdu takový. This outpost is done, but there are more piglins out there. There's no time to waste. Už
kámo, 26 minut a přijde mi to jak věčnost. A neslyším tě, sámo. Sluchátka jsou tak dobrý, že fakt nic neslyším. Škoda, že nemají odpojitelný mikrofon, hned bych ho odpojil, ty vole, použil jako i roli sluchátka. No. Tak hačej. Já jsem to nezničil, aha. Jo jo. Hlavně se neposrat. To je základ. Prasátka. Lava here. We clearly underestimated their capacity for corruption. Remember the roads you built with us at the well. They don't only have to go up. RCLA is to build you a bridge across that moat. Musíme být chytrý, ta hra je pro chytrý lidi. Nejdeme na to rozbíjení, ale jedeme. You're through the wall. There's nothing standing between you and those barracks. Except for a few piglins. Ale jedu na to ničení vykamené hrouti. Very good. There is still one more outpost, however. This village is at peace for now. Let us hope they avoid the piglin's hungry eyes.
jsem ještě teda sem, když jsme to nerozbouřili celé. Au, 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 hořím. Hoši, pojďte. Nebuďte dementní. Já vám fakt musím postavit jako tu ptákovinu, jste fakt idioti. No. Máš pro králíčka. A co jsi natrhal? A víš, jak to vypadá? Koukala na to maminka. To je dobře. Bunny up. Bunny up. Dobrý den. Máš policajty. Jsi jaký jako policajt, vej? Ty si nejet ještě. No ty ječíš, jak Viktorka, u splavu. Jich mám nějak málo, stejně ne. Když byly tady nějaký tady ty moje ochmelkové. Sně. Sám ty jsi hloupej, fakt. No. Já vím. Cože neumím hrát, sámo. Co jsi říkal? Sama už se těšíš do školy. V září jdeš do školy, ano. To už na léto jde stáří, Samičko, to už bude zase zima. To já se na té mapě fakt ztrácím, to je extrém. Vyplatí se to, co ta hra, děkuji za follow. Já nevím, já jí mám v Game Passe. Hraju jí tak teprve hodinu. Všudy všeho od včera. Ale pokud máš možnost, máš Game Pass, pořiď si Game Pass na PC. Nevím, kolik stojí na PC, já to hraju na konzoli. A kup to a vyzkoušej to. Jako upřímně, ale řeknu ti upřímně. Mapa je docela velká, jako to, co si budem. Nevím, jak je to s vesnicema, jestli můžu zakládat vesnice, na to jsem ještě nepřišel, tak daleko nejsem. Já jsem něco jako Čeky, co se týče hraní počítačových her, typu Minecraft, dejme tomu třeba. No, ale tady začínáš, jakoby ve studně osudu začínáš na mapě. A. Tady tu vesnici napadly prasata. Tady už to bylo o něco složitější. To je sámo. Jo, ale tak neprovokuj králíka, ano? A všude to bylo stejný. Tady bylo teď něco jiného, že jsem napadnul já v vesnice těch prasát, nebo jak se jmenujou. Ale jinak je to jakoby, jak tady psal kámoš, tak je to něco repetitivního, je to furt dokola. Uvidíme, co budu dál, uvidím po půl hodině streamu, jestli to bude furt to samý. Pak možná, nevím, jestli to doporučit. Ale jako jo, kdo má rád Minecraft svět
a ví, jak to v Minecraftu světě chodí, nebo jakoby zná, tak asi dobrý. Já jsem tady v týře, já jsem v Minecraftu úplně amatér, totální amatér, začátečník, dá se říct. Já jsem Minecraft nikdy v životě takhle nehrál aktivně. Hrál jsem modovaný Minecraft na kompu tenkrát, ještě Dinocraft, Pokécraft a tady to. Ale čistě jako Minecraft svět. Jsem v tom, jako když hodíš ty vole jehlu do kupky sena. Samo otočit. Jakože amatér, čekejte, já si tady napiju, dám si tady fajfku. A možná jsem jedinej, nejsem jedinej na CZSK scéně, kdo streamuje tady tu hru. Ale jako co se týče grafiky, tak je ta hra krásná. Nikdy jsem netušil, že tady to řeknu o Minecraftu, ale je to fakt nádherný. Tak jako Minecraft Dungeon byl taky pěkný, co si budem. Jako kdo má rád Minecraft svět, tak bych mu to doporučil. Tak si natočíme video na Minecraft. Skočí 40. minuta, tak si hodíme 20 minut video na Minecraft na YouTube. Ze vším s úvodem. Zdravím Davidka. Hezky jsme pokročili. Jakej netrerizér, hej. Tetlačíte k nám němu od té vole. Aha. Jasně to chápem. Ty kokos, nějaký melodie ještě, no to jsem z toho úplně ztracenej. Jedu na to ničení, jedu na to ničení golemové. Pomej platučkou pojď po kameru, ať máme pořádný stream. No vlastně ani nemusím, předplatím si nové Streamlabs. Na konzole. Lightstream. OK. To byl dlouhý záchod. Hej, Luku, jsem mohl jet včera do Ústí. Kdybych věděl, že někde tam poblíž bydlíš, tak bych jel. Protože se Segra byla na soudě.
nějakém odvolávacím soudě. Vždy jsou tam tři vedle sebe snad. Já vím, no. No, měla soud, bývalý. Destroying those nether spreaders will help clear the air. Dobrý, Sámo. Jo, ty ji nepustíš ani ven, protože jsi tak velký, ona se tě bojí, ona tě má jako obra. Hloupý dítě. After defeating all those outposts, you've collected quite a bit of prismarine. Bring it to me at the way of fate, and I'll show you how to build something that will be very useful for you. You are attuned to the waters of the well. You can travel here quickly anytime you wish. No, ona ani nebude nejchytřejší. Ona to má papír. Takže paráda, víš co. Ano. Cože? Zajímalo by mě, co by to mohlo být přesně, to by mě taky zajímalo, ukáž. Ta hra je chytrá. Come on! I can't wait until you get back to the well to see what knowledge made for you. Ty jsi mi strašně přišel jednoho kluka tady v Jiřetině, víš. Takovýho hlupáčka, když jsem tě viděl na fotce. Ale neber to špatně, neber to špatně, víš co? Já se tam továřu úplně, uj. Teď to moje pocitují lagy, hej, jakmile je krajina, kde je víc textur, tak cítím moje lagy. Ze 60 fps tak na 50. To je v hejzlu, co s tím mám dělat? Ne, to nebyl Joik. Ale džungle hezká. Ty vole, můžeme těžit, jenže my máme litr všeho. To je v hejzlu. Ne, žádný nebo. Co Sámo? Deset dřepů. Tak pět Sámo, udělej pět dřepů. Budeš mít prdelku. Jako Verča. Děláš pět dřepů. Samo, já nevím, kam mám jít, ten vykřičník je nějaký. Dý. Hezky, ty jsi dobrý, ale. Tu na. No, letos mu bude 7. Jde do první třídy. Knowledge? What are you doing out there? I'm working on a little something. A nevím, no, s tím jeho, ty vole, papírem, co on má všechno. Uj. To bude život, ty vole, ještě, že, no nevím. Cože, jsi dospělej? Sedni na zadek, no. What do you think? To nevadí, budu v nejlepších letech. The mossy and grindstone golems are excited to join you, but you'll need a special resource to build them. I've written the melody for you. You'll just need to build the right improvement. Přidejte vylepšení. Co? Ty vole, asi budu muset dát za chvíli větší písmena, já to normálně za chvíli nepřečtu, hej. To je dobrý za 13 let. Kde se vidím za 13 let? Nevím. To netuším. To
to netuším. To nevím, ty vole, kde se vidím za 13 let. Třeba už budu mít ženu a dítě, vole. Cože, co? Ne, nechci ženu a dítě. Já nechci sám mít někoho, jako seš ty. To by mě kleplo, druhé, už co? Ty ne. Já se neřekl nic prostýho. Kámo, se ti smějou. Kámo, řekni Luku, nesměj se. Řekni Luku, nesměj se mi. Otevřete knihu písně. Very nice. This is where all the wonderful melodies you learn will be kept. Now go ahead and turn the pages. There you go. Now choose the structure that improves your lute to play the iron melody. And the Alains will build it for you. Paráda! Můžu now go ahead and build your iron improvement. Nevím, co to je. Nevím. Já jsem zkouzený jak pes. A mám v sobě pivo. A řeknu ti reálně... Ty kokos. Já potřebuji ty vole železo někam dát do prdele. Every new melody, your relationship with the Alais grows. This tune will help them mine iron for your building needs. And there you have it. Now you'll be able to collect iron in the world and spawn these new friends whenever you need them. Now that you have access to iron, you can use it to build all sorts of new structures. That's a slumit. The piglins are planning something. I know it. The piglins have their eyes on that last village you saved. They're going to need you again. Ta příroda mě zničí. Fakt. Jas. Škoda, že to není v HDR-ku. To by bylo ještě hezčí, to bych se z toho asi možná i zesral. Co teď máme dělat? Zničte tento nový... To je pikinský, jaký základny? A já nechci dělat úkoly. Jestli to bude furt tak dělat, co oni mi řeknou. Jak já se asi nedím. Ale ten západ, hej. Ten je top. To sluníčko je boží. Asi je to open world. Tady jsou otazníky na objevování krajiny. K tomu jsou i nějaký DLCčka snad i. Ty jsi taky tlustej, hej more. Kamo, ty nenecháš ani spát. Je hezký, jak to sluníčko to jde přes tu vodu, hej. A GTAčko 5, jak vypadá na konzoli, tady na tom next genu, hej, to je úplně hezčí než na kompu. To vypadá líp, než kdyby si koukal na domovníka skoro. Bejt sámo. Ale GTAčko 5, ty vole, jsem ho u teprve měsíc zpátky udělal. Měsíc a půl zpátky jsem ho dohrál na mise na 100%. Nebo ne na 100%, udělal jsem všechny mise. Poprvý na tom, na konzoli, za celou dobu, co GTAčko existuje.
No. Já mám právě na konzoli ty dvě verze, víš co, mám old gen a vanka, takže kdybys měl Xbox One a chtěl bys si zahrát pro prdel jen tak. Já bych taky možná se na lidi na vanku, protože vanku má víc lidí. Já jsem ho poprvé jakoby viděl, když ho měl kámoš a chvíli jsem ho hrál na PS3 tenkrát. Co sámo? Kolik mi je? Kolik je hodin? 30 na 4. Nevím, čemu ti to je, ale budíš. Takže sám až tamhle bude na tom extrému, jak tam bude 6 a 0. Tak kliknu po hodině Minecraft a nevím, půjdu si zahrát asi teda tu květáčko. Dáme si onlineík. Potřebuji udělat nějaký peníze s někým, nevím kde, ale potřebuji nějaký peníze v GTA, ať jsem tam chudý jak kostelní myš. No a potřebuji sám peníze, no. Single, ne singer. No, mám crossplay jenom s konzolema, jakože s Xboxama, no, to je v hejzlu. Nevím, proč neudělali i třeba ten next gen, víš co, protože tady ty next gen konzole jsou prakticky, víš co, jak komp. Stejně do GTAčka 5 do online nemůžeš mody, víš co. Já na kompu taky, když jsem měl účet, teda já ne, ale kámoši měli a dropovali se tam peníze. A já to nemám na tom účtu, prostě nevím, proč to tam nemám. To mám ten samý účet snad. Tady pocituju úplně dropy v FPS, když mám ten pohled na dálku. To je extrémní. Já mám ten online chvíli, já ho mám 3 měsíce, ani ne. Ono bylo v akci na tom, na Xbox Store, jakože na Microsoft Store. Do nějakýho dne a já bych si to koupil, tak jsem požádal kámoši, který mě podporoval na tom na trovu a tak, jestli by mi to nemohl koupit. Že mu za to příští měsíc koupil mě, protože já platím přes mplatby, víš co, přes telefon. Tak mi do toho, jak jsem to měl. A teď kdybych neměl ty vole takových peněz na mplatbách, ty vole. Tak to. Třeba to ještě bude v akci. Což by mohlo být v akci, když si mohl koupit. Tak bych si koupil KCDčko. No a budu mít německý účet. Nemám český účet. Budu mít německou spořitelnu, něco jako prostě česká spořitelna, ale tady to je prostě špárka. Mám jenom PayPal. Je, jsem upadl. Tam chci znova? Kdybych nebyl taky kouřený. To co je za bugy, hej, to co bylo? Na moje propadne. Nebo. Co je? No. Kvůli penězům taky. Hlavně já v Čechách nemůžu mít účet.
A německý už jde fajn. Pokud to půjde propojit normálně s typáčem, s paypolem, tak ještě lepší. Stačí jenom ten paypal, když se s tím půjde s tím propojit, nic nic nepotřebuju. Jo jo, přesně. Něco jako druhý bruntíček. Teda co? Ty vole, zas ten západník. Ten je boží. Miluju západy, slunce v hra. Jo, přesně, stačí, když ta karta bude na mě, víš co? Takže PayPal je taky na mě. Já můžu těžit uhlí, nebo... Tady je dneska rachot venku, ty vole. Okej, okej. Já jenom čekám na zálohu, až mi přijde záloha, víš co? Není problém, já si koupím, já mám v plánu si koupit rum, víš co? A dát si IRL procházkou někam, víš co, třeba ke koním nebo kamkoliv, sednout si koní, dát si pár paňáků, pivo, vole, pak jít domů v klídečku, víš co, nějaký víkend. Vzít malýho skanka třeba. More, posílej tady ty vole pičovinky, kokos. Noupy, ty vole, pozor. Já mám taky randál emotikonů, ty vole, já dostávám normálně suby úplně všude. I když tam nejsem. Tady mám třeba trc. Tady máš sebe, mě teda. Teď jsem si začal předplácet Deviho, vole. Tady máš Kadeka. Kdybys měl FIFU 23, tak ta je dobrá. Hodinu už hraju tady tu hru, no ty kokos. Já jsem blázen. Ale kapky taky vypadají dobře, kapky deště. Neříkám nic. Já cvičit nepotřebuju, ty vole, já se vypracuju v práci, vole. Musím zabít ty moje pindulky. Zabiju se. Thank you.
Ale přijde mi ta hra o ničem, strašně o ničem. Mají hrát Fortnite. Jakože fakt. Kdyby šla fiknout s tím kamera. Což se nedá. Těžit železo. Beton. Tady je všude voda, to co je? Vítám vás u záznamu, který uvidíte možná ne. Nevěděl jsem, že to budu dávat na YouTube, tak vás vítám po 64 minutách. Nevím, jestli na začátku bude slyšet nějaký šum nebo tak něco. Možný to je, ale paráda. To jste došel až sem, tak vám gratuluji. Posíláme klíčenku. Kdybych chtěl, že se dá GTAčko začít znova, tyvo, tak začnu znova. Tady to uložíme, nebo to už se nedá zvládat. 65 minut stačí denně. To je extrém. Každá se něco najít, třeba takhle.
to je v hajzlu ta hra. Co jestli to chce zahrát online a hovno. Dobře. Stáhnu Age of Empires. To bude po prdeli. To bude hra, to mě posere. Ale jedeme na ty hráče. Nehraje jako jo, to mi ho vyhul. Neříkejte mi, že jsem fakt jediný na CZSK scéně, který hraje Minecraft novej, to mi nedělejte zlé. Mě svědí. To je parádička. Jsem si vždycky přál. Vejď válka. Velí na CZSK, jdeme. Nevím kam, ale jdeme. Někdo, kdo hostuje hru, má pěkný shit internet. Pěkný shit, ty vole. Když se ještě jednou dvakrát vrátím, tak to kadím. Do trenek. Reálně. To se necí tak nic. Tak to jebu, úplně. Čau, hro.